Vítáme vás u dalšího dílu podcastu Insider, který modruji já, Michal Půr a můj kolega Tomáš Jirsa. Dobrý den. Ještě než začneme dnešní velmi, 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 velmi speciální díl, má Tomáš pro vás pár vzkazů. Partnerem tohoto podcastu je American Academy, americká mezinárodní základní a střední škola v Praze, projektová výuka zahraniční učitelé, výuka, pouze, výuka STEM a studium pouze v angličtině, o, také skvělá advokátní kancelář Rowan Legal a Dvořákova Praha, Mezinárodní hudební festival s účastí největších věc světových podí www.dvořákovapraha.cz Info, už to víte, ale každou středu, někdy i čtvrtek, někdy výjimečně i pátek, poslouchejte náš nový formát Insider Briefing, který už jede na všech platformách, i na Spotify a dalších. A Samozřejmě děkujeme za vaši podporu na našich platformách, ať už je to Patreon, kde pro vás chystáme ve velmi blízké době velká překvapení a taky Hero Hero anebo Gazetisto. Takže díky a půjdeme na dnešního hosta. Tak, dnešním hostem nemůže být nikdo jiný, a už jsme to říkali, než premiér Petr Fiala. Já ještě dodám, že Nemáme dnes tolik času ano. a chtěli bychom, aby ten rozhovor ještě pokračoval, takže mějte na paměti, že to není naposled. Ano. Tak pane premiére, vítejte u nás. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, jak se máte? My jsme tady před začátkem podcastu se pobavili o spánku, protože jsem si všiml na vaší ruce Oura Ringu. Nevím, jestli to není státní tajemství, nebo jestli to není v nějakém tajném režimu vaše osobní data, ale vlastně jsem se na to chtěl zeptat, jak spíte takhle v létě. No, státní tajemství to není, protože už si toho všimli kolegové novináři a myslím, že o tom byly i nějaké články. Já jsem se k tomu vyjadřoval, já mám rád moderní technologie, to je velmi pokročilá technologie, tak jsem to zkusil. A když se ptáte na spánek, tak já mám po většinu života trošku potíže se spánkem takže mě to docela jako pomáhá, protože mi to dává přesnější informace o tom, jak spím, kdy ten spánek je kvalitní, kdy není kvalitní a když se člověk bude hodně snažit, tak podle toho může trošku ten svůj způsob, jak přistupuje ke spánku, kdy chodí třeba spát, tak upravovat. To zatím nedělám, ale aspoň sleduji, jak se, jak se, jaká jsou moje spánková data. A spíte teď hodně nebo málo? Já spím většinou spíše málo a určitá výhoda je, že moc spánku ani jsem nikdy nepotřeboval, ale tam ani nejde o tu délku spánku a spíš o tu kvalitu a tam, myslím, není příliš vysoká. A to nesouvisí, opravdu to nesouvisí s politickou funkcí a se stresem, kterým jsem vystaven, ale je to, nějaký, je to nějaké osobní nastavení dlouhodobější problém, který mám v podstatě od mládí. A když srovnáte, řekněme, ty tři etapy, to znamená jakousi akademickou, potom takovou politickou v roli ministra, který přece jenom nemá pořád takovou tu ultimátní zodpovědnost a dneska v roli premiéra, na který to všechno padá, tak ty tři kvality spánku v těch obdobích byste srovnal? Byly to... většinou, většinou podobné. Já, já se snažím hodně pracovat celý život nebo většinu svého dospělého života s tím, jak vnímám podněty z okolí a jakým způsobem zpracovávám stres, takže já nemám moc tendenci se v noci trápit tím, co jsem udělal, neudělal, mám udělat, kdo na mě kde utočí, s tím já se nějak vyrovnávám během dne. Tohle můj spánek neruší, ale jak říkám, mám obecně ten spánek lehčí, méně kvalitní a určitě spánek je důležitý pro to, aby byl člověk připraven na to, co ho ten druhý den čeká. Tak my jsme si připravili velmi speciální začátek, protože víme, já jsem to ještě nedávno teda nevěděl, že vy máte hodně rád fotbal, zejména zejména britskou Premier League. A říkali jsme si, že byste jsme si mohli dělat analytický začátek. Já, já do toho hodím úplně první otázku, to... která mě vlastně na, na, naštvala teďka v posledních dnech, kdy jsem teda zjistil, že, že Neymar definitivně odchází do, do Saudské A Říkal jsem si, jak daleko je doba, kdy budeme z Evropy kolébky fotbalu, kde jsou ty jako špičkové ligy a špičkoví hráči, špičkový kluby, asi už možná jezdit někam buď dál na východ nebo třeba hodně dál na západ to, do, do Ameriky? Tak jenom obecně fotbal mám opravdu rád z mnoha důvodů a mám ho rád od dětství a ta hra mě baví a, a, svým způsobem fascinuje jako z mnoha důvodů. To je, je to zábava, je to strategie, má to i nějaký společensko-politický rozměr. Skutečně jako fotbal je, je něco, co, a u čeho teda odpočívám, když mám možnost se na fotbal dívat. Z, já mám fotbal rád obecně. Z, mě, z anglickou ligu, no, dívám se na anglickou ligu, když mohu, protože to je nejlepší soutěž dneska v podstatě na světě. A k vaší otázce, no zatím ano, Messi na Floridu a, a, a spousta dalších fotbalistů, Ronaldo a všichni možní do Saudské Arábie nebo někam na, do arabského světa. Možná je to nějaká tendence, ale zatím, když se na to díváme, tak jsou to spíše fotbalisté, kteří už ten vrchol kariéry mají za sebou a určitě by mohli hrát špičkové ligy v Evropě, ale přece jenom většinou jsou to lidé přes 30 let, kteří mají skvělé jméno a za obrovské peníze jdou do zahraničí. To ještě samo o sobě nemusí udělat v arabském světě nebo jinde skvělá mužstva, která budou hrát špičkový fotbal. Víme, kdo fotbal dlouhodobě sledujeme, že můžete nakoupit skvělé hráče, koupit dobrého trenéra, pořád to nemusí, pořád to prostě nemusí být. Tohle všechno nestačí. Mě Já si jsem... čtu Manchester City. <laughs> ne, tak Manchester City právě díky tomu, že tam je dlouhodobá systematická práce Pepa Guardioli a, a že si tam ty věci nakonec sedají dohromady, tak Manchester City dokáže nebo mít ty výsledky, které si od toho majitele fanoušci slibují, vyhrávat anglickou ligu způsobem, který, před kterým potřeba smeknout a nakonec vyhrát i tu vysněnou, i tu vysněnou ligu mistrů. Takže tam, tam si to nějakým způsobem sedlo. když se třeba podíváte na Paris Saint-Germain, který má jediný cíl vyhrát v Ligu mistrů, už k tomu měl blízko a přesto se to vlastně za celé ty roky přes všechny ty peníze a přes všechny ty, ta, ta jména, která se tam schromáždila, tak se, to vlastně, tak se to vlastně nepodařilo. Když to spojím s politikou a přirovnal byste svoji vládu k fotbalovému týmu Premier League, tak je to Manchester City nebo to je Fulham nebo Brighton nebo něco podobného? – Tak je to určitě něco jako Liverpool. <laughs> – tam, tam je to srdce vaše. <laughs> – Já mám rád dobrý fotbal a nejsem jako takový ten fanoušek, co, co miluje jeden klub a nedívá se kolem sebe, takže ono se to léty trošku proměňuje, ale třeba dlouhodobě Liverpool je určitě klub, který patří k těm sympatičtějším, nejsympatičtějším a mám rád i způsob, jakým Jürgen Klopp ten, ten klub vede a, a trénuje. Ale samozřejmě ono vždycky na fotbale není pěkné jenom to, že tam jsou ta špičková mužstva, která usiluje o, o ten vrchol, ale je třeba krásné, když se podaří i s průměrným týmem, s menšími finančními prostředky, když, si tam, když tam přijde zajímavý trenér, a já hodně věřím roli trenéra, tak, tak když tam přijde zajímavý trenér, tak dokáže ty, dokáže ty výsledky udělat. Podívejte se, jakou třeba pozici teď má v anglické lize, třeba Brighton, jak se oživila, třeba Aston Villa, jakým způsobem prostě některé další kluby, Crystal Palace má, má se, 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 s nejstarším trenérem anglické ligy na jednou lepší výsledky a, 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 a tak dále. Takže ono i tam se dá, a to je na tom fotbale krásné, je, je zajímavé to sledovat, když vlastně, a to je trošku odpověď na tu vaši otázku, když pracujete správným způsobem s tím vozovkách materiálem, který máte s těmi podmínkami s těmi lidmi, tak z nich můžete vytěžit, vytěžit maximum, i když třeba, ti hráči a to všechno nejsou úplně... Podívejte se například z České ligy, abych jako... Zůstali zůstal, zůstal, zůstal doma a vzpomeňte si třeba na vrbovou, první vrbovou éru v Plzni, Prvně. kdy vlastně do Plzně přišli hráči, které pražská S už jako nepotřebovala a vypadalo to, že se nemůže z toho nic udělat. A nakonec byli mistři a hráli fotbal, který nás tehdy všechny, všechny Bavil, protože se prostě využilo možnosti, správným způsobem se to poskládalo. Ti hráči, kteří už jakoby byli jinde třeba odepisovaní. Tak i to je vlastně na tom fotbalu krásné. A tak to si myslím, že to trošku je i s tou vládou a s politikou. Jsme v nějaké situaci jaká je, jak rozdali voliči karty, vládu se stavujeme z pěti stran, to samo o sobě není úplně jednoduché, jak když máte tým jenom ze své politické strany. No a s tím musíte nějak pracovat a mým úkolem je, aby, aby z toho byl ten výsledek co nejlepší. Takže jste víc <laughs> Jirgen Klop nebo Pavel Vrba? Nebo Pep Guardiola? <laughs> to nevím, tak z každého něco, aby to byl ten, ten, nejlepší, ten nejlepší manažer. A za, zaujal vás nějaký trenér, jako myšlenkově, protože já si pamatuju, že jsem četl vlastně takovou tu životopisnou bilanci Alexe Fergusna A to mi přišla kniha, která se úplně vymykala vlastně jakýmukoliv řekněme, úplně tomu sportovnímu žánru, že tam bylo jako komplexní uvažování o tom životě, pak samozřejmě strategie, taktice, tak vlastně přemýšlím, jestli v tom dneska v tom fotbale, je někdo takový, kdo, kdo, u koho to není jenom ten výkon kolem toho hřiště, ale vlastně nějaká Jindřich, širší úvaha. Jindřich Trpišovský. <laughs> Já myslím, že ti špičkoví trenéři jsou vlastně často opravdu originální osobnosti, to, to vidíme, i někdy těžko zvládatelní, kteří i sami sebe někdy těžko zvládají, kteří jako o těch věcech přemýšlejí, komplexně, jo? Když, se, když se podíváte na, na, tě, ty, na ty špičkové trenéry, tak oni jsou schopni minimálně o fotbale přemýšlet v nějakých širších souvislostech a vidět to, tak jak to třeba ani řada komentátorů, kteří se fotbalem zabývají, není schopna vlastně chápat. Proto dokáže z těch týmů dostat, dostat to maximum. Takový je určitě Klopp, Guardiola, takový je Tuchel, a takový, takový jsou, takový jsou další. Jestli jsou dnes ve fotbale lidé s filozofickým vzděláním, jako byl Enzo Bearcot, nebo takový ti legendární zeneři minulosti, to nevím ale že jsou to lidé, kteří jsou v mnoha směrech originální a jsou schopni nad těmi věcmi přemýšlet je reflektovat, to, to pravda je, aspoň u těch špičkových trenérů to platí, jinak by vlastně neobstáli. Třeba, I třeba Jose Mourinho, který je takovým jako zosobněním toho I Jose, jako takový hodně emočního přístupu. Uh, I Jose Mourinho, který na jedné straně je uh, trenér emoční, nebo který dává na jeho emoce, na druhé straně dokáže dosahovat fantastických výsledků s různými mužství a ještě, ještě, u toho hrají fotbal, který je vždycky zajímavý. A současně Mourinho je třeba člověk, který se otevřeně hlásí ke své víře, přemýšlí nad hodnotovými věcmi, nebojí se to, když je zájem o tom i mluvit. Samozřejmě v fotbalových trenérů se ptají na jiné věci. Takže ano, i Mourinho. Když to srovnáme s politikou, aby jsme se dostali, dostali k našemu hlavnímu tématu. A tohle je dobré téma, já se vůbec nezlepím. No to budeme pokračovat v podstatě, protože osoba trenéra, vy už jste, vy už jste to říkal, má nějakou podobnost s osobou premiéra. Teď je vláda už vládne nějaký čas, dovoleb ještě daleko, ale... Blížíme se, ale polovině. Blížíme, blížíme, se blížíme se poločasu, bude přestávka, teda asi nebude, ale, ale jako by byla. A já jsem si říkal, když jsme se bavili s Tomášem, že přijdete, že by mě vlastně zajímalo, jak tu uplynulou dobu ve vládě hodnotíte, protože přišly krize, je vidět, že se to odráží i na důvěře, ještě řada krizí možná přijde že vy jste vlastně z toho akademického světa, přestože už jste byl v politice, tak jste skočil do světa, které je jako těžce exekutivní a ještě v případě, že máte pět koaličních partnerů, což jako nikdo nechce mít. A můžete říct, že chcete, ale my nebudeme vám to věřit. Mě vlastně zajímá, jak to hodnotíte. Stal se, se z vás už jako čistý exekutivec? Nebo ještě jste částečný akademik? Teď jsem koukal, že jste psal článek někam, takže jsem si říkal, to je dobrá tak ještě otázka, ne. ne. To je dobrá otázka. Já nevím, jak bych se charakterizoval, ale asi bych řekl, že jako bytostně se určitě cítím a vždycky budu cítit intelektuálem a považuji to za výhodu. Mě občas nadávali celé roky, když jsem byl v opozici, že jsem akademik a že tím pádem to, ta politika, kterou dělám, nemůže uspět. Ale já jsem to nikdy nebral jako vlastně výčitku. Já si myslím, že když. No, pro sebe. Když člověk e, přemýšlí nad věcmi, e, vzdělává se, snaží se prostě věci poznávat a analyzovat, tak je to vždycky výhoda a ne nevýhoda. Tak to, tak to chápu i v politice. Takže já jsem všechno. Já jsem chcete-li to tak nazvat, akademik, jsem i politik, jsem i manažer a určitě se nestanu čistě exekutivcem, protože já v politice sleduji i nějakou strategii, vnímám nějaké hodnoty, které se snažím do politiky přenášet A navzdory všem možným komentářům, které říkají, že to nejde, tak já si myslím, že to jde. A minimálně zatím jsem ukázal, že to jde a že, že se s tím dají i vyhrát volby a, a, a vést vládu. A v tom, v tom chci dál pokračovat. Ano, ta exekutiva k tomu patří, protože ve vládě je potřeba vlastně dosahovat nějakých výsledků a taky se zabývat naprosto konkrétními, velmi praktickými, praktickými věcmi. Ale to mě baví. Mě nikdy nebavilo jenom o věcech mluvit. Já jsem vlastně nebyl úplně šťastný v opoziční roli. Já, já nejsem šťastný, když jenom třeba něco kritizuji a říkám, jak by to bylo jinak. Já rád věci dělám. A já jsem vlastně měl to štěstí, že jsem a právě na tom chci ukázat, jak to všechno splývá. Já jsem sice napsal obrovské množství publikací, ale spoustu vědeckých projektů a vždycky jsem se věnoval těmto věcem. Ale současně jsem od 29 let něco vedl jsem se v 29 letech stal vedoucím katedry a od té doby jsem vždycky přebíral nějaké funkce s odpovědností, s, s, tou exekutivní roli, s tou manažerskou roli. Takže já jsem nešel do politiky jako akademik, který by prostě na to nebyl připraven. Já jsem předtím řídil univerzitu s miliardovými rozpočty, která byla jedním z největších investorů u nás a největší zaměstnavatel na Jižní Moravě a tak dále. Já jsem byl na to svým způsobem připraven a mě vlastně ta Manažerská, nebo ta exekutivní, spíš exekutivní práce, mě to vlastně baví, mě to těší a mám rád, když se dosahuje nějakých konkrétních výsledků. A ne, jako ne, ale necítíte v sobě jako pnutí, jo? protože já si vás spoju historicky vlastně se třema věcma. Jedna je kniha, kterou vám nikdy neodpustím, která Evropská unie, kterou jsem musel přečíst několikrát. Tak to chápu. <laughs> to chápu, že mě neodpustíte, ale, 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 ale rámci... ta knížka je dobrá. Ale, ale, je, je skvělá, v rámci svého marného studia jsem, jsem, jsem ji musel několikrát přečíst a vlastně je to, je to já nevím, asi do teďka nej, v zásadě nej, jako nejkomplexnější pohled na tu problematiku. Byť tehdy. přijde, že jste se dost posunul od té se um, můžeme dostat. Já, to, já to, to, Druhá, kterou vlastně jsem přečetl a přišlo mi v ten Moment jako brilantní analýza stávajícího stavu viděného zvenku, politika jaká nemá být. Mm -hmm. Třetí, potom ta vzpomínka vlastně na papeže. Mm -hmm. A říkal jsem si, všechny ty tři díla vlastně ukazují někoho, kdo o těch věcech jako přeměšlí, chce popsat, má k tomu nějaký svůj osobní jasně definovaný postoj. A teď si řeknu, cvák, a máme, máme období klasického politického marketingu, máme vládní krize, máme Andre Babiše, který se rozčiluje, že víčko nejde odmontovat. A teď jako jak, jak vlastně v tomhle světě těch instantních informací, vracím se k tomu, jestli necítíte pnutí někoho, kdo o tom chce přemýšlet hodně ze široka a jestli necítíte nějakou frustraci ve chvíli, kdy se to má zhmotnit v tu jednu větu, jednu fotku, kdy vy musíte prostě vědět, že to je jako jedna setina toho celého frustraci bych to nenazval a já se snažím... Víte se, máte vždycky jako několik možností. Buď to se přizpůsobit. A tak jako pár lidí vám zatleská, možná většina v tu chvíli, ale myslím si, že nakonec úplně neuspějete. Kdo se užení s duchem doby, bývá brzy vdovcem, kdo jde s davem. Brzy je pozadu. Prostě to, toto není ta cesta. Já jsem přesvědčen, že ano, já nejsem typický politik, tak jak, jak se to tady čeká. Taky občas za to sklidím kritiku a někdy to třeba v tu chvíli lidé nechápou, proč to takto dělá. Ale já jsem přesvědčen, že pokud má člověk v politice uspět a opravdu třeba někam posunout tu zemi, já tu politiku nedělám, protože bych neměl co jiného dělat, tak uh, musí zůstat sám sebou a přesvědčit ostatní o tom, že jeho osobnost je ta správná, ne jeho osobnost přizpůsobená nějaké momentální poptávce. Samozřejmě člověk musí jaký zohledňovat možnosti komunikace, všechno to já nespochybnuju. Ale současně jako zůstat opravdu sám sebou a, a, ti lidé prostě buď to budou akceptovat, že v čele země nebo v čele vlády je člověk, který nad těmi věcmi přemýšlí, občas o nich píše, Občas možná mluví trošku podivně, ale e, má nějaké hodnoty, nějakou představu, nějakou strategii a, a někam tu zemi vede. A nebo ne, tak neuspěje to je demokracie. Vlastně, když to lidé nebudou chtít, tak mě nebudou volit a ne, bude, tady, bude tady někdo jiný něco jiného. Jinak si myslím, že to, že člověk nad těmi věcmi třeba přemýšlí a píše o nich, že to zase tak jako extrémně výjimečné není, když se pláme do minulosti. Já opravdu nevím. prosím pěkně nechci, aby, aby mě tady zaznělo, že se srovnávám s těmito osobnostmi. Ale nepochybně u nás najdete spoustu lidí, kteří v minulosti zvlášť třeba v meziválečném období, Politiku dělali a současně ji nějakým způsobem reflektovali. Tady nemyslím jenom Tomáše Garika Masaryka, to je samozřejmě příklad, ale jako vynikající, mnohonásobný ministr financí, Karel English a další a další lidé bychom mohli jmenovat. Nejznámější případ ve světě Churchill, ale to, to, to je, je toho víc. Takže já si nemyslím, že by to bylo tak výjimečné. Ano, v dnešní době je to spíš, spíš zvláštní. Občas mě musí můj tým přesvědčovat, aby tam dal tu jednu fotku s tím jedním výrokem a nevysvětloval to víc. To je pravda. Já se přesvědčit nechám, ale i v tom musí být nějaká míra, aby současně ti lidé měli pocit, že to, co já říkám, i když se jim to třeba zdá v tu chvíli trochu divné, takže to jsem já, aby mě to nakonec jako uvěřili. A já prostě nemohu zakrýt, že to prosím nemyslím jak namyšlené, to je můj způsob života, že jsem univerzitní profesor, že píši, že se vzdělávám, že, že, že mám rád literaturu, že, že poslouchám třeba jiný typ hudby a, a, tak dále. Prostě já to v sobě nepopřu, tak je lepší, když, když to lidé vědí a řeknou si, že on je takový trochu divný, ale, <laughs> ale, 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 dal dohromady tuhle vládu, řídí tu pěti koalici, nějak to funguje, zvládli tu krizi a to, když si lidé řeknou, tak, tak to stačí. Vy jste vlastně ty volby, volby vyhráli s hodnotovou politikou, aspoň e, tak to bylo označováno. Asi to tak je. E, ukrajinskou krizi, válku na Ukrajině jste prošli s hodnotovou politikou, skladili jste za to nepochybně nějaký obdiv v Česku i v, v Evropě evropskou politiku jedete hodně, k tomu se pak můžeme dostat hodně uh, hodnotově. Uh, podle mě třeba jste se trošku odchýlil, jako když si to vemu k té knížce, ale tomu se pak dostaneme. Já si myslím, že ne, ale je, budeme se Já si říkám, a teď, když sleduju tu současnou situaci, já vlastně čekám, kdy dojde k tomu zlomu. Jestli a teď mě by to zajímalo, jako, jako já jsem taky politolog vlastně, víš, vystudovaný, ale, ale mě by to zajímalo, jestli vy věříte tomu, že to tou hodnotovou politiku vlastně dohráte až do konce a že na konci to jako, jako se to vyplatí. A nebo furt si říkáme, jestli nedojde k nějakému jako zlomu, že začnete dělat víc politiku populistickou. Budeme dělat hodnotovou politiku, ale ona musí mít výsledky. To není tak, že mluvím o hodnotách. Hodnotová politika je, že. někdy ty výsledky můžou být vzdálené, protože ano, jsou třeba jako ano, na Právě na proto trakti. děláme věci, které se projeví za dlouhou nebo za delší dobu a děláme je, protože. Proč bychom dělali důchodovou reformu? Je to nepříjemné, část lidí se naštve, ty výsledky se projeví za x let, ale my to děláme právě proto, že. Ta naše politika je v tomto smyslu hodnotová a není, není populistická. Já si myslím, že populismus není řešení problémů společnosti. A prostě to, že. Ano, že musíte používat určité zjednodušující metody a přesvědčování lidí a že vlastně musíte využívat moderních technologií, které třeba vyžadují nějakou zkratku a něco, co třeba politici před 40, 50 lety v demokraciích neznali. To je pravda, ale to neznamená, že máme opustit hodnoty a že mám jeden den říkat něco a druhý den říkat něco úplně jiného, protože zrovna mě vyjde z nějakých průzkumu, že toto chtějí lidé slyšet. To si nemyslím. Já si nemyslím, že toto je recept na, na problémy společnosti. To já si taky nemyslím, ale uh, v jednu chvíli budete ty následující volby 2025 chtít vyhrát. Ano. Chceme je vyhrát už teď? Dobře. <laughs> já to tam přiznám se, maličko nevidím. Jo, byť, hmm. uh, bavím se s lidma i, i třeba no. z vlády, z politiky. Oni furt věří, že se to vlastně obrátí, že, že ten váš přístup začne níst ovoce na vzdory nějakých Věříte, že, že jednoznačně doby se to otočí? Tak jsme v polovině zhruba vládnutí za sebou, máme, vy jste se sami řekli, na začátku, jednu krizi za druhou a všechny jsme zvládli. To já myslím, že tak je potřeba říct, aspoň za mě. A ta... Uh, Politika, kterou, a je logické, že v půlce vládnutí většina vlád má trošku pokles protože podpory, protože dělá i věci, které nejsou úplně třeba populární v tu chvíli. A tak je to i s námi. Navíc je velmi obtížné uspokojit voliče vládních stran, když těch stran je pět a musí dělat navzájem kompromisy, tak vždycky má někdo pocit, že třeba. Ten kompromis byl příliš velký z jeho hlediska a tak dál. Ale uh, jsem přesvědčen, že se nám ta podpora začne vracet a že příští volby vyhrajeme. Příští evropské? Ne, myslím volby do parlament, O, o kterých jsme mluvili? v kterých uh, No mě, já když se vrátím ještě možná k tomu jako vnitřnímu konfliktu, Tak mě ano. by vlastně zajímalo, uh, protože jedna věc je, co vy si myslíte jako člověk. Petr Fiala se svým, řekněme, náboženským cítěním, viděním společnosti, asi konzervativním, to není překvapení. Potom je tam vlastně filtr nějakých, řekněme, politických očekávání. ODS něčím kandidovala voleb, má nějaký program a nějakou členskou základnu. Každý, má, každý člen na to má jako taky nějaký specifický názor, který dává najevo. Do toho se ODS včlenila do spolu, kde už, nebo včlenila, skonstruovala spolu jako nástroj pro ty volby, kde už řada těch jako silných vašich osobních témat nebo možná ODS, ODSkových témat taky už je trošku relativizovaná, že to euro, postoj k Evropské unii a tak dále. A teď ten filtr největší, ta vláda. Teď tam něco přichází, ať už je to nějaká z těch kulturních válek manželství, protože úplně cokoliv, nemluvím teď o ničem konkrétním, ale jak, jak se vlastně srovnáváte s tím, že najednou to, co pak ve finále může vypadnout z té koalice po schodě pěti naprosto odlišných subjektů, je třeba úplně řádově na míle vzdáleno tomu, co si jako myslíte a co cítí Petr Fiala jako člověk, který něčemu věří. No, kdyby to bylo na míle vzdálené, tak to neodsouhlasím a nedomluvím se na tom. Pokud je to kompromis, který nějakým způsobem odpovídá tomu, jak se dívám na svět a současně zohledňuje takyme, politické rozložení sil a nějaké rozložení názoru ve společnosti, tak pak jsem připraven z těch třeba svých osobních pozic se někam posunout a akceptovat to. Ale kdyby to bylo úplně proti mému přesvědčení, tak to, tak to, skutečně neudělává. Můžeme rozebírat jednu tu otázku za druhou. Tam nikde to není tak, že bych musel odsouhlasit něco, proti čemu úplně zásadním způsobem jsem. Ale já myslím, že každý z nás si musí vždycky položit otázku a to bez ohledu na to, jestli, jestli jste uh, v politice, nebo jste třeba redaktor zaměstnaný, to neříkám, že váš případ zaměstnaný v nějaké médiu, kterou má taky nějakou politiku, nakolik vlastně ta vaše osobní preference je tak důležitá, abyste třeba obětoval to, že budete mít možnost to, co, Chcete říkat na veřejnosti, ovlivňovat společnost. Nebo já si musím vždycky položit otázku. Je to už ta hranice, kterou nechci přejít, anebo ji mohu ještě posunout, prostě protože to celkové dobro je, je větší. A to si myslím, že si musíme klást prostě každý den. Já neříkám, že to je nejlepší příklad, ale nevymyslel jsem ho já. Ale ona ta politika je trošku jako když jdete mezi dvěma kopci nebo nad propastí Polaně. Tak když jdete příliš pomalu, tak spadnete. Když jdete příliš rychle, tak taky spadnete. Když se to začne vyklánět s váma příliš nalevo, tak se musíte naklonit trochu napravo a tak dál. To, to je říkám, příklad, který jsem nevymyslel, ale já myslím, že to je velmi, velmi uh, přesné, nebo nejpřesné, každé přirovnání pokulává, A že to je dobré vyjádření toho, co člověk i v té politice, ale nejenom v politice, uh, musí dělat. Když uh, Tomáš mluvil o vnitřním konfliktu, tak já, já tam vidím ještě jeden. A to je konflikt. Pro mě jste byl vždycky bytostný konzervativec, jednoznačně. Uh, my jsme se o tom bavili s Mirkem Bartou poměrně nedávno. On mluvil o termínu, který nevím, jestli je úplně přesně jako nadprodukce elit kdy ta společnost, kdy je tady nová nastupující generace, produkuje nějaký elity a je tady ta naše generace, vaše generace, která už ty elity má a ty elity se logicky logicky střetávají. A pokud je o konzervatismus, tak podle mě je vidět, že Evropa je někde na nějakém zlomu, kde je tady vidět nástup nový levice a je zároveň vidět nástup jako extrémní pravice, nějaký jako nacionalistický, je to vidět v Německu, každý, to může vidět, je to vidět v některých jiných zemích. Kulturní války jsou jenom symptomem vlastně toho střetu. Jak vy se vlastně cítíte? Cítíte se ještě jako tradiční konzervativec teď v takovémhle světě, který je rozdělený? Necítíte se třeba, my se tady o tom bavíme s Tomášem hodně často. My se vlastně lidi nás jako konzervativce, ale já se cítím čím dál tím víc ve středu. V takovémhle světě, který je rozdělený na dvě půlky. Já jsem konzervativec v podstatě od mládí a určitě volbou, nepochybně i nějakým vnitřním, asi i nějakým vnitřním nastavením, ale já jsem konzervativec, a toto je důležité, těžko se to vysvětluje, nechci se pouštět do nějaké přednášky, omlouvám se, ale já jsem, aby, ale vy, vy oba víte, o čem mluvím. Hmm. Já jsem konzervativec toho tradičního anglosaského typu, to znamená neideologický. Dneska se pro řadu lidí z konzervatismu stala ideologie, ale konzervatismus je v principu neideologický. To znamená, uchovává ty hodnoty, které se osvědčily které lze uchovat. Ale dívá se i na nové věci, nové trendy, a nebrání se jim. Konzervatismus je stálá změna v rámci kontinuity, to je, to je důležité. Takže mě to všechno až tak strašně nepohoršuje, jak by se mohlo zdát. A jak vy jste řekl, jsem někde uprostřed. Ano, já svým způsobem taky. Já se dívám na to, co se v té společnosti děje. Dívám se na to, čím třeba žijí moje děti, snažím se tomu rozumět, snažím se porozumět tomu, co je na tom vlastně dobrého, přínosného, lepšího než na tom, co, co, co třeba čím žila moje generace. A současně se snažím, ale vlastně. Ty, ty, ty hodnoty, které se osvědčily, tak je hájit a zachovávat. Abych uvedl příklad úplně jednoduchý, když mi někdo bude říkat, no tak teďka musíme prostě všichni jako individuálně se k těm věcem stavět a ty staré instituce se přežily, tak já budu hájit ty instituce, protože bez nich člověk není člověkem a bez toho to nebude fungovat. Nechci chodit do nějakých konkrétností a detailů, ale, ale tak toto mám. Takže já vlastně se na ten svět dívám s nějakou otevřenou myslí a snažím se snažím se jsme se tady bavili na začátku o, o technologiích, no tak já, já nejsem konzervativ, že bych si myslel, že, že, prostě musím chodit pěšky a, a, a nemohu prostě psát rukou. To, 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 už je pouza. To, to, je něco takového jako, nebo je to hodně zvláštní, jo, kdyby to nebyla pouza, ale to, toto já vůbec jako nemám. A tak je to se spoustou jako dalších věcí. Ne náhodou se z řada konzervativních stran někam posunuje. A u nás někdo říká, a ti britští konzervativci nejsou konzervativci, a tamti nejsou, a to, a Německo. A to. Ale to, to, to tak není. Oni reagují na to, co se děje ve společnosti, a pragmaticky se prostě snaží z toho něco přijmout a to, co je, to, co je důležité zachovat. A mimochodem, k tomu, k tomu dilematu nástup nové levice a nástup nějakého pravicového populismu nebo radikalismu. Já to dlouhodobě sleduji, poslouchám a pak se podáte na ty volební výsledky, a ono se zjistí, že zase jako. Takové drama se nakonec neodehrává. Ano, v Německu nastupuje nějaká alternativa, ale nakonec ty volby vyhraje prostě CDU, CSU. Ve Španělsku jsme pořád poslouchali, jak teď Nové Vox, já nevím, jak se to všechno jmenuje. A, a co se tam Pedro a, a No ne, ale, ale nakonec ten, kdo vyhrál, je, je konzervativně liberální strana lidová, mimochodem velmi blízká strukturálně, strukturálně ODS kolikrát už se předvídal pád britských konzervativců a kdo je nahradí a, a nakonec prostě je to ta síla, tak bych mohl pokračovat. Takže ono to není až tak, by ani černobílé, ani, ani černé, ale samozřejmě ta společnost prochází určitou změnou, to se nedá spochybnit a nedá se ani spochybnit to, že se vede tu více tu méně silně, podle typu společnosti, nějaká forma kulturní války. To je prostě taky pravda. Díky, že jste se dokoukali až sem. Dál už je to jenom pro naše patrony na platformě patreon.com, kde chystáme hodně velké novinky pro naše patrony. Také na Gazetisto a také na Hero Hero. Děkujeme za vaši podporu. Dál jsme se s premiérem Petrem Fialou bavili o tom, co se bezprostředně po ruské invazi na Ukrajinu, co si myslí třeba o Evropské unii, jestli si stále myslí to samé, co si myslel před 20 lety, když psal velkou knihu politologickou o Evropské unii, zda by byl pro zavedení většinového hlasování v evropských institucích. A taky nám trochu mezi řádky naznačil, co by měl stát dělat v energetice. Tak uvidíme, co se bude dít. Díky za vaši podporu a buďte v naší komunitě insiderů.